Můžem. Dobrý, držíš, já to obejdu. Tam je roce. Dobrý. Chuj. Urazíme, uvidíme. Takže srdečný pozdrav, vole, z Bosny, jo, tady s Mrďou. Loni ještě se trápil na Atavu, dneska vyjíždí takovýhle bomby, jako je Gola Plěševica, která má 1600 metrů jako naše Sněžka. Takže tady odsud jsou krásný výhledy. Se nedá ani natočit. To natočí Míra, protože má dron. Thank you.
Máme tu další cíl, Stará Dakota, letiště Želijava. Tohle je hezký. Je tu trochu vedro, co Mirďo? Strašný vedro. Jdeme na to. Tak se nastoupíme do letadla. 4. Tam poletíme, Míro. Do Louno. Lasenkov. Něco tady chybí. Myslím, že dveře. Tady asi měli záchod. Nebo zase. No. Paragánský video. Jo, tady se může zaháknout. Za parák, tady za tu tyč musíš držet, jo. Paráky připravit. Připravit. Na pilota kouknem. Ovládání v pohodě, to je jasný, klapky. KTM, fuj, to je hnusný. Tak. Všechno v prdeli tady, montážní pěna, kdo tady co pěnil, ty vole, mě zajímá. O, vidíš, jestli jsem v les. Kuchyňka. Jídlo. Východ pro piloty. Pilotní kabina. No. Slušný. Všechno jako nový, Míro. Aha. Napíjí to pilota tady, ne? No. Jako sedačka. No, tak to asi ti to roztrhne triko, no. Výhled z čumáku. Tyba, tam jsou jiný letadla. Jedna. Tam na křídle letadla. Vjezd do pekelný jámy. Airbase Želijava. Snad nevyletí nějaký letadlo z toho. Jo. To je monstrózní peklo, úplně obrovský. Ven nás to nepustí, tady je to zalídrovaný. Tady.
Taky nějaký vodopádeček. Jo. Že prý je vodácky spíš teda, no, ale to je jedno. Jo. Je tady vidět i restaurace tačka, tak by tam mohlo nějaký jídlo nebo něco. Je jo. No, tady to vidět na tom. Asi jo. Nějaký mlejn, ty vole. Bude to takový výhled.